O víkendu 7. až 9. června 2024 se v Evropské unii konaly volby do Evropského parlamentu. Evropský parlament je klíčovou institucí Evropské unie, která reprezentuje přímo občany členských států a má legislativní, rozpočtovou i kontrolní pravomoc. Jeho role spočívá v diskusi a schvalování evropské legislativy společně s Radou Evropské unie a také v dohledu nad ostatními orgány EU, jako je Evropská komise, za účelem zajištění demokratické odpovědnosti. Parlament má rozhodující vliv na široké spektrum politiky, od regulace trhu, ochrany životního prostředí, spotřebitelských práv až po otázky migrace a zahraniční politiky. Jeho složení odráží politickou a kulturní rozmanitost Evropy, což přispívá k dynamickému a mnohdy komplexnímu rozhodovacímu procesu. Volby do Evropského parlamentu se konají každých 5 let a jsou největšími nadnárodními volbami na světě. Voliči v členských státech EU vybírají poslance, kteří je budou reprezentovat ve více než 700 členem shromáždění. Volební účast má zásadní význam pro legitimitu parlamentu a pro míru, s jakou mohou poslanci reprezentovat evropské občany. Volby také ovlivňují rovnováhu politických sil v parlamentu, což má přímý dopad na politické směřování EU a na výběr předsedy Evropské komise. Volby do Evropského parlamentu tedy představují zásadní moment pro demokratickou participaci občanů a pro budoucí směřování evropské integrace. Česká republika volí do Evropského parlamentu 21 svých zástupců v tradičních volebních dnech, kterými jsou pátek od 14 do 22 hodin a v sobotu od 8 do 14 hodin. V našem městském obvodu v Hošťálkovicích tomu samozřejmě nebylo jinak. Členové volební komise před samotným začátkem hlasování zkontrolovali, že volební urny jsou prázdné a zapečetili je.
Ve 14 hodin pak začali přicházet občané Hošťálkovic zapsaní ve volebním seznamu, aby dali svůj hlas preferované politické straně, hnutí nebo jejich koalicím. V sobotu 8. června ještě objížděli dva členové volební komise občany, kteří ze zdravotních důvodů nebyli schopni se osobně dostavit do volební místnosti a předem si požádali o návštěvu přenosné volební urny. A jak volby dopadly? V rámci celé České republiky zvítězilo opoziční hnutí ANO, které získalo 7 z celkem 21 mandátů. Na druhém místě se 6 mandáty skončila vládní koalice Spolu, tedy ODS, TOP 09 a KDU. Po dvou kandidátech pak získali 3 uskupení. Koalice Přísaha a Motoristé, koalice KSČM Stačilo a koalice STAN a SLK. Po jednom mandátu ještě získali Piráti a koalice SPD s Trikolórou. A jak dopadly výsledky voleb v našem městském obvodu? Z celkového počtu 1453 voličů, zapsaných ve volebním seznamu, se voleb zúčastnilo 531 našich občanů. To představuje volební účast ve výši 36,55%. To je nepatrně více než republikový průměr, který činil 36,45%. Na prvním místě v Hošťálkovicích skončilo hnutí ANO s celkovým počtem platných hlasů 160. Na druhém místě se umístila koalice Spolu, tedy ODS, TOP 09 a KDU s 84 odevzdanými platnými hlasy. Třetí místo obsadila koalice KSČM, SDSN a ČSNS s počtem 62 platných hlasů. O jeden hlas méně, tedy 61, získala koalice Přísaha a Motoristé. Další v pořadí ještě můžeme zmínit Starostové a osobnosti pro Evropu se 45 získanými hlasy, Česká pirátská strana získala 30 hlasů, stejně jako SPD s Trikolórou.